Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Cestou na cestou. Máme to teda díl třetí dneska a dneska se budeme bavit o Dakaru. Máme tady zase Náču, Jirku Chramosila, matadora českých offroad expedic a chtěl bych tady přivítat našeho dnešního hosta Michala Valtra, kterýho určitě znáte, jestli se koukáte na Dakar, a vlastně letos poprvé se zúčastnil Dakaru a dojel v kategorii, vlastně v kategorii kamionů celkově na skvělým 14. místě. Skvělým nevím. Tak já myslím, že určitě. Tak my se vlastně s Michalem známe od Mongolska, kde jsme spolu strávili 3 týdny v autě. Celou dobu řídil a už tam by bylo jasný, že půjde v tátových stopách. A vlastně s jeho tátou Jardou Valtrem se známe asi 20 let. Jezdí se mnou na výpravy i do Afriky, do Austrálie. Takže jsme se potkali na Dakaru vlastně letošním, kam jsme pořádali výpravu pro nadšence, kteří chtěli vidět Dakar. No a my se teď s Michalem vám pokusíme přiblížit, jak to tam vlastně vypadalo. No. Z pohledu závodu nebo z pohledu jako země jako takové? Ale určitě i tak, vůbec jak na tebe působila Saúdská Arábie. Já teda musím říct, že já jsem byl mile překvapen. Fakt jako, co jsem třeba poslouchal předtím lidi, jo, někteří, to bylo jako rozdělení. Jeden tábor říkal, je to super, líbí se nám tam, jídlo, všechno skvělý. Druhý tábor byl takový ty, co se mi moc nelíbilo, ale to samozřejmě záleží dle gusta každého. Hmm. Ale já jsem byl překvapen. Fakt musím říct, že obecně to prostředí, samozřejmě nedá se to srovnat s tím, jako, nebo kde žijeme, ale já to prostředí, jako musím říct, že jsem si oblíbil. I jako lidé byli fajn, kamkoliv jsme přišli, samozřejmě hned se chtěli jako fotit, chtěli vidět auto, ale byli vstřícní, byli milí, snažili se pomoct, jo, i na silnicích v podstatě, kolikrát se nám teda stalo, že nějací šílenci s náma chtěli závodit, že jsme třeba v dunách, když jsme jeli, tak jsme potkali tam to, co by tady člověk nevěděl s oktávkou, tak oni tam šplhali po těch dunách, takže občas jako byli řízli nebo padli na hlavu, ale obecně já to hodnotím tu zemi jako takovou, co jsem viděl, měl možnost vidět, tak hodnotím velmi jako kladně. No já za mě musím říct, že vlastně taky mi to přišlo, že hlavně, že se ten Dakar zase přiblížil trochu těm africkým podmínkám, že jo? Protože to, co se dělalo v Jižní Africe, bylo úplně co jiného než Afrika. Tady je to hodně vlastně podobný, protože ten charakter jakoby toho terénu je v podstatě skoro stejný, jako se třeba na severu Afriky. Je pravda, no. Že jsem slyšel, ale už, nebo co minimálně říkal táta, říká, že ten sever Maroka je odlišný oproti tomu, co se zdí tady. Minimálně tou strukturou toho písku, že fakt jako je jiný. To určitě, no. A obecně jako v tom Maroku nevím, já jsem tam teda nebyl, chystám se tam teď nebo letos jako na dovolenou si to tam projet, ale myslím si, že s tím, nebo co minimálně popisoval táta, s tím, jako jak se ty lidi chovají třeba v té saudské, tak jsou taky víc střístnější, takový víc určitě jako jsou hrozně jakoby otevřenější. Nám se stalo i, že jsme někde bivakovali a přijeli tam, pozvali nás prostě k sobě domů, 2 hodiny nás tam hostili, jo. Stalo se nám, že jsme vlastně na vás čekali na trati, přijeli místňáci a říkali se, jako jak tam budeme dlouho, a jsme říkali, tak já nevím, 2-3 hodinky, tak oni normálně dovezli jídlo, rozdělali tam jídlo prostě a udělali tam prostě pro nás jako jídlo, takže přišli mi jakoby hrozně friendly, jak bylo horko, tak jsme furt scháněli někde ty šátky, že jo, aby jsme se nějak to, tak přijel borec a teď ten, jestli by nám ho jakoby neprodal, on říká, no to určitě ne, já vám ho jakoby dám, ne. Hmm. A on říká, a mu říkám, kde se to dá jako koupit, on říká, moment, a přivez prostě další 5 šátků, který nám prostě dal, aby jsme prostě byli v pohodě, jo. Takže přišli mi taky hrozně friendly, trošku mi překvapilo, že ne všichni třeba věděli, že se to tam jede. To si myslím, ale že to byla spíš taková ta jako úplná, jak to říct, bylo to asi jak v tom Polsku, že jel si kolem Ulaanbaatáru, lidi měli nějaký pojem o čase a pak ujel o 500 km dál a ve finále tam zviděl, jak ty lidi žili, že v podstatě žili v těch jurtách, měli nějaký svůj kus dobytka a o nic se nestarali, jo. Takže si myslím, že jako něco podobného se stalo tady, protože je pravda to, že my jsme jednou projížděli etapou, zabloudili jsme a vjeli jsme někomu do hrady. Ona už byla noc teda, jo, ale vjeli jsme někomu do hrady s ovcema a samozřejmě nás zhanal, což jako mě samozřejmě jako mrzí mě to, protože není to to, proč tam jsme, ale myslím si, že ne každý jako to bral i to, že se tam ten závod bere, jako že ho bral pozitivně. Hmm. Myslím si, že někteří do toho byli tak i dotlačení spíš. Jo, ale jinak jako, jak jsi mluvil o těch bystrech v poušti, tak musím říct, že jsme jaký měli zrovna po té etapě, kdy jsme hladověli,
tak oni fakt třeba, to byly taky normálně satelity na těch vrcholcích těch dun, tam bylo třeba 10 aut a přesně rozdělaný ohniště, koberce položený, že vařili tam čaj, všechno. Bylo to hrozně hezký, v tu chvíli jsem si teda řekl, že bych byl radši na jejich místě a seděl tam s nima u toho čeje, ale musím říct, že to bylo fakt hrozně hezký. Pak ale zase bylo nebezpečné to, že třeba člověk jak v těch dunách nevidí, tak samozřejmě jsme nějakou dunu přelítli a najednou pod náma bylo prostě houf lidí a ti se tak začali rozutíkat, protože když viděli ten kamion, jak to na ně padá, tak o to zase to bylo trochu nebezpečnější. No, no to věřím. No. Já bych se ještě jenom vrátil asi úplně na začátek, jak vlastně pro lidi, co tě jako neznají, nebo jak jsi k tomu přišel, vlastně jak ses k tomu Dakaru dostal. Jestli jsi už někde jezdil, nebo samozřejmě táta tě k tomu asi nějak dostal, tak jenom tak nějak ze začátku. Já už jsem jako malej, já jsem vlastně první auto jsem naboural ve 2 letech. Když jsem jako malej si vzal doma na té nějaká klíče a vlezl jsem, myslím, že to byl tenkrát nějaký Ford Fiesta, co táta zrovna koupil. Šel jsem do toho auta, nebo odemknul jsem si auto, dal jsem klíčky do zapalování, otočil jsem, že tam byla rychlost a naproti mě byla zeď. No, takže jak to tam doškubalo, tak se to auto tam docukalo, rozbilo se, byl z toho velký halo. Než se na to přišlo, kdo to udělal, protože jak se říká zapírat, tak jsem mi samozřejmě neřekl partizán. A takže to byla moje první zkušenost, ale jinak já už jsem asi od 5-6 let jsem jezdil na 4-kolce. Jo, takže já už jako, už odmala jsem se kolem toho motal, táta tím, že už v tu chvíli v tu dobu závodil, tak samozřejmě byl jsem v tom prostředí, jo, jezdil vlastně český mistrovství off-road maraton, tam už jsem, já už jsem potom začal jako malý na 4-kolce závodit, a pak nějak v průběhu času jsem přešel do auta, jo, a pak vlastně postupem času, kdy táta si vlastně koupil kamion, tak už jsem začal pomalu i v kamionu, do toho vlastně ještě jezdím pro firmu Polaris, jezdím s Buginou tady v Česku a občas, nebo jsme zavítali na nějaké jako rozšířenější závody, takže ty zkušenosti, nebo respektive ta příprava na ten Dakar byla, nebyla taková, jaká bych si představoval, protože samozřejmě ty podmínky, které jsou tam, tak to se tady natrénovat nedá, ale jsem strašně vděčný jako za každou možnost, takže musím říct, že jsem to i potom využil, respektive v těch těžkých situacích, kdy člověk už třeba nemohl na tom Dakaru, tak jsem si řekl, hele, vlastně, když jsem si vzpomněl na tu cestu, na tu od toho dítěte až po ten moment, tak jsem si řekl, tady se to prostě vzdát nemůže, tady buď a nebo jako. Takže, no a jinak vlastně s tátou už odmala, no. Jezdíme jako už i jako právě, jak jezdil s tebou na expedice, tak už odmala jsem vnímal jako auta kolem všude, takže myslím si, že ten vztah už k tomu byl jako odmala. Jasně, takže tě tam táhlo prostě od začátku a Dakar byl takový jako pík toho všeho. Byl to jako, já řeknu to úplně na rovinu, jako brečel jsem v podstatě hned po dojetí, brečel jsem, když jsme zůstali v poušti, teď nikdo nevěděl, co bude. Organizátoři se na nás vykašlali, protože jsme měli takový monitor, který vlastně zmáčkne člověk, to se spojí přímo z toho místa, kde jsme byli, se to spojí do Paříže, kde sedí nějaký s promitím blb za telefonem, který nemá vůbec ponětí, jenom ví, že má zvednout telefon a říct, hele, jste na závodech, jeďte tam. Jenže bohužel ani to se nestalo, takže my jsme jeli úplně na opačnou stranu než všichni, teď jsme se ztrácili, byla noc. Takže i v ten moment jsem si říkal, to bylo takový jako uprostřed ničeho, to byly vlastně, to nebyly duny, to byly hory, třeba šplhali tady 600 metrů úplně jako s přehledem a nevěděli jsme, kde jsme. Pak naštěstí jsme objevili jako jednu posádku Italů, kamionu, který tam byli taky a řekli, hele, jste dobře, akorát jste si zajeli asi o 30 km dál, tak jsme byli dobře, přespali jsme v dunách. A vrátím se právě k tomu, že jako v tenhle moment, jako to bylo takový na měko, ale potom hlavně potom dojetí, no, to jsem si fakt uvědomil, jsem si říkal, hele, splněný sen, je to prostě něco, co se nepoštěstí každému a jsem za to strašně vděčný v podstatě. Kdybych i s tím výsledkem samozřejmě, já jsem jako mířil úplně někam jinam, měli jsme nějaký plán s tátou, byť jako úkolem nebylo závodit, ale dojet, ale nicméně jsme měli nějaký cíl a ten sice bohužel nevyšel, nicméně i tak jsem strašně vděčný jako za tu zkušenost, za tu možnost a za to, že vlastně si můžu takhle udělat na tom svým bucket listu takhle fajfku a můžu v klidu umřít. Tak já si myslím, že 14. místo je super, hlavně od Dakaru je to o tom, že
vůbec prostě dojet to, že jo. Je to tak, fakt jako já jsem to tak vnímal, já jsem tam, jako teď už to můžu říct, předtím jsem to nikde nechtěl říkat, ale cíl byl do top desítky, což jsem tak nějak jako s tím, co jsem jezdil závody s kamionem a měl jsem třeba možnost se porovnat s klukama, který vystřelá s Martinem Macíkem nebo s tátou, tak samozřejmě ty malý závody, to se nedá srovnat, jo, tam prostě ty víkendový závody, to je pátek, sobota, neděle a to je sprint, to se fakt jako jede od začátku plný kotel až do konce, jo. Takže tam se to samozřejmě srovna nedá, ale řekl jsem si, protože jsem minulý rok vlastně měl možnost proti Martinovi, tak jsem měl nějakou možnost se srovnat, říct si, hele, v podstatě, když mi ten, měl jsem nějaký plán, řekl jsem si, když to bude nějaký takovýhle odstup oproti němu, budu spokojený, v podstatě nějak jsem si to spočítal i na ten Dakar a věděl jsem, nebo myslím si, že tu desítku mohla padnout. Samozřejmě, jak je to první Dakar, tak přijdou i takový ty první zkušenosti, ty první karamboly, ty první ty nepopsané momenty, jo, což v podstatě pro člověka, který je tam poprvé, nebo který je tam po několikátý, tak ten samozřejmě ví, o čem to je, jde do toho, už ví, co může očekávat. Já jsem spíš kolikrát jako v těch situacích tak koukal, nebo se spíš kochal, jak pan doktor z vesničkou má středisková, protože furt tak člověk kouká, všechno nový, že jo, teď jako obrovský kolos, to je ten Dakar. Takže já jsem jako, to byl takovej, když jsem si řekl, ale nemá cenu riskovat, v podstatě i táta říká, ale tady ubereš, jo, prostě tady tyhle situace prodáš, pojedeš v klidu, jedeš tak, aby se nic nestalo, aby si ušetřil techniku, abyste v klidu dojeli. Všechny tři věci jsme splnili. My vezeme 3/4 dílu zpátky za celý Dakar. Normálně třeba táta nebo ostatní si jedou třeba 40 gum, my jsme si jeli 10. Za celý Dakar neměli jsme ani jeden defekt, jo, nemuseli jsme vylízat až teda na moji chybu. Když jsme se tam zakopali asi na 2,5 hodiny, tak to jsme kopali, ale jinak jako žádný pruser, takže ve finále to, co jsme si měli splnit, to jsme si splnili. Jasně. A ten výsledek je samozřejmě jako takovej, jsem spokojený, protože jsme živí, jsme zdraví, jsme tady a můžeme pomýšlet na další. Jasný. No já si vzpomínám, že jsme spolu jeli v autě, jak jsi říkal, že tě táta učil jezdit. Je. Jak to bylo jako, že jedu za tebou a jestli tě dojedu, tak tě přejedu. Tak. V podstatě bylo to tak. My jsme se utkali v roce 2022 jsme se utkali v Polsku. Jo, a on vlastně s Bagírou, s Tatrou, já jsem s naším Vekem a teď v podstatě všichni tam byli s tím, že mě natře prdel, že jo, a podobně. A já jsem říkal si tak v duchu, jako já jsem tak týden před tím závodem jsem ho tak popichoval, říkám, já tam jedu vyhrát, jako vůbec nepřemýšlím nad tím, že by to, že bys mohl vyhrát nebo tak. A jak ho to nahlodávalo, tak fakt potom v tom Polsku jsme si to jako rozdali spolu a musím teda říct, že my jsme to teda s tím Vekem dotáhli do vítězného konce. Takže táta byl takovej, samozřejmě lidi si z něho dělali srandu, že už patří do důchodu a že už se na to má vykašlat. Ale ve finále jako nebýt jeho mámy a bráchy, tak jako nemáme tu možnost, jo, protože máma vytvářela to zázemí, brácha mi jaký obrovský, jako hodně pomohl a táta, to prostě to je, to díky mu, jako mu vděčím za všechno, i to, co mě naučil, to co mi předal v těch jako zkušenostech. Jasný. No hele, a táta, když jsem s ním tam mluvil, tak říkal, že vlastně je to jeho poslední Dakar. Tak to říkal už posledních 5 let. Teda. To říkal posledních 5 let, no. Takže já jsem si říkal, že díky tomu, že si jel třeba ty, dojel z brácha vlastně, ten zlopím vlastně byli na druhém místě, že jo? Tak jsem si říkal, jestli třeba opravdu ho to nekopne k tomu, že teda už přestane závodit a bude vám to třeba nějak koučovat, takže zatím není žádný rozhodnutí. Jako když budu úplně otevřený, tak v podstatě bavíme se o tom často a na něm jde vidět, jak prostě chce. Že jo? By ještě chtěl, jasný. Jako takhle my všichni víme, že on na to má, že jako jasný. Do toho třeba 3. místa, když se poštěstí, má jako šanci se umístit. S dobrým autem to fakt jako jde a on i s tou Tatrou jako je zžitý, jo? Já zase jako neznám moc lidí, kteří s tou Tatrou dokážou jet a on fakt jako, když třeba jezdil s Ivekem, tak táta, on má hodně, nechci říct agresivní styl, ale je takový, že on se nebojí rány. Jo, to já sice mám po něm, ale s tou tuhou nápravou to není úplně tak jednoduchý, jako s tou Tatrou. Ta Tatra prostě vydrží nesmysl. Zase třeba je horší v dunách. Jo, přes krstu rouru a tím, jak je těžká. No, jasný, jo, zase třeba to Iveko je stabilnější. Jo. Je to taková motokára, fakt jako dá se s tím víc dovolit. Ale já nevím, jako když by mi řekl, hele, jedu, tak jako samozřejmě budu rád, protože tak vydřel si to, celý život maká, jo, vydělal si na to ty peníze, takže jo, já budu rád.
Druhá věc je ta samozřejmě i jako zdraví, protože měl nějaký pád na kole, takže měl ještě operaci a takový. Takže já musím říct, že nepřekvapilo by mě asi, kdyby tam příští rok stál na startu. Už jsme se i bavili o tom, že kdyby jako došlo, kdyby se lámal chleba, jestli mi nebo on, tak se říká, hele, jeď, prostě jako zaslouží si to za to všechno, co jsi dokázal, chci si to splnit, zajet si ten sen, tak to prostě jeď. Jasný. No. Takže i za cenu toho, kdyby my jsme zůstali doma, no, ale to zase jako uvidíme. A nepřemýšleli jste třeba, že byste dali s bráchou jako dohromady posádku? Ta myšlenka tady byla, ale táta to řekl tenkrát dobře, no, jako s bráchou se o tom bavili a jde o to rozložit rizika, protože v momentě, když se něco stane nám všem třem v jednom autě, tak je to průser. Tak to není jako jenom závod, ale je to i firma, všechno by spadlo na mámu a je to průser. Takže proto lidi se právě ptali, jako proč jdeme každý v jiném týmu a samozřejmě... Jo, tak to má svoji logiku. Někdo říká, táta řídí, já řídím, takže to by jako tam byl první křížek a brácha, skvělý navigátor, tak ten to má jasný, ten prostě já ho řadím mezi troufám si, že dneska už asi nejlepší navigátory. Mm. Jo, není to proto, že, nebo neříkám to jen tak, jako že by to byl můj brácha, ale říkám to proto, že vlastně jaký on za jakou krátkou dobu, on v podstatě kam se vypracoval, tak a patří fakt jako mezi teďka ty top, tak si myslím, že to takovýhle jako nárůst tam nikdo neměl. Myslím, jako co se týká těch zkušeností. Tak on vlastně jel navigovat úplně náhodou, že táta měl vlastně navigátora, který za covidu na letišti ho setřeli, že to tak zavolal mladýmu, ať si zbalí tašku a že jede navigátora, že on jel vlastně navigovat na Dakar úplně jako poprvý. A za celý Dakar tam udělal ve finále jednu nějakou větší chybu. Hmm. Jo, taky ty malé chybky, jakože třeba mine odbočka, něco, to je běžný. Jo. Teďka už jsem to jako poznal, že fakt je to běžný, není to nic. Ve finále tu cestu si člověk vždycky nějakým způsobem najde. Ale já, když jsem teďka sledoval na onboardech, co mi třeba jsem viděl jako s Alešem, tak s jakou jistotou a s jakým klidem, jo, i byl moment, kdy Aleš mu říkal takhle, a většinou ten řidič má prostě poslední slovo. Řekl, hele, beru to na sebe, jedeme tam. A ten brácha prostě už jako i v těch momentech řekl prostě ne, jedeme podle mě, jedeme takhle. A trefil se správně, přesně na metr. Mm. Jo, takže ono, fakt jako teďka jako ty zkušenosti má velký a myslím si, že... Ale to prostě musel mít sobě, že? Protože říkám, tím, že vlastně on přišel k tomu, jak slepej k houslim a vlastně najednou na cuk vlastně se mu to takhle rozjelo, tak to fakt klobouk dolů. Je to tak, no, a fakt musím říct, že jako mít ho vedle sebe je obrovská jako jistota, no. Fakt, nikdy jsme si jako spolu nezajeli závod, ale hrozně bych si to přál, kdyby se to stalo, no. A s tátou to, my jsme si to zkusili jenom ve Španělsku, ale ve finále pak přišla věc, která normálně by někdo opravil za 20 minut, tak my jsme tam stáli 2 hodiny, čekali jsme na mechaniky, než přijeli, takže jako tam jsou prostě jiný obor než mechanici. Jasně. Ještě jenom bych se vrátil zpátky k těm přípravám na ten Dakar, tak to v podstatě je takový jako nekončící závod, ne? Vy přijedete a zase se na tom začíná makat, nebo máte nějakou dobu, než prostě zase začnete makat na druhý ročník? My jsme malej tým, jo. My ve finále ti kluci, kteří jsou v tom týmu, za který jsem strašně vděčný, protože jsou to fakt jako skvělí kluci, tak on každý má svoji práci. Takže my se prostě scházíme o víkendech, jo, někdy, že potřeba tak jako v týdnu po odpoledních po práci. Takže my to máme tak, že my jsme přijeli z Dakaru, auto nějakou dobu stálo, protože ještě byly nějaké jako mediální povinnosti, takové věci, jo, i pro sponzory nějaké akce, takže se stálo. Vlastně poslední velkou akci, co jsme měli letos, jako ještě mít budeme, ale tu poslední, co jsme měli, bylo Exce Homo. Na začátku června po Exce Homo se to auto takhle zastavilo, vytrhla se kabina, vytrhla se motor, převodovka, tlumiče, sestup, všechno. Prostě to auto teďka tam je jenom čistě rám, jo, rozebírají se nápravy, všechno, takže tam teďka jako je ten největší záhul jako pracovní. Ale věřím tomu, že ty týmy, které jsou velký a jsou to jako profi týmy, tak oni jedou celý rok. Jasně. Jako těch 14 dní v tom roce jako je takové, jako je to krásný, lidi jako vidí jenom tohle, ale jinak ten zbytek do toho roku těch dní, tak to je vlastně, tam se refurt, tam se nezastaví. Jo, teď jako týmy, které mají třeba ještě víc aut nebo dělají víc kategorií, jo, tak v podstatě ti se nezastaví vůbec, takže my to máme samozřejmě tak, že my to doháníme na poslední chvíli, protože, jak jsem řekl, každý máme svoji práci, ale zase o to větší radost je prostě tak, když se ten výsledek povede a hlavně my to máme spíš pro zábavu, jo. Jsou týmy, které jako právě ty velký, které to mají jako práci, mají to jako business, prostě musí tlačit, jo. Jsou tam úplně jiný podmínky, no, mají úplně jiný podmínky vůči sponzorům.
já nechci říct, že my jsme amatéři, kteří jako náhodou k tomu přišli. Ti kluci, kteří tam jsou, tak jsou skvělí, jako jsou, prošli si nějaký týmy, jsou tam týmy, který, nebo kluci, kteří jako, jsou tam kluci, kteří už nějaký auta postavili, jo, mohl bych je tady jmenovat a pak právě je to o tom, že v podstatě tím, že my na to úplně nelpíme, nebo že nejsme profi tým, tak my samozřejmě snažíme se to dělat na maximum, jo, i ty menší závody, kterých se zúčastňujeme, tak se nám daří vyhrávat, jako nejsme zase jako tak, že bychom byli nějací lempli, ale jde o to, že ten čas jako pro nás je dražší, si myslím, jo, protože nemáme tam denně 4-5 lidí, kteří by na tom dělali. Jo. Je tam ve finále Ráďa, který jako tam je u nás ve firmě. A zbytek kluků vlastně se scházíme, jak se říkal, o víkendech po odpoledních. No. Kolik vás vlastně bylo v tom týmu? 9? 10. I s posádkou. Jo, takže mám 10. Tam jako polovina byli valtři teda, protože si z nás dělali lidi srandu, že jsme mohli dostat množstevní slevu, protože táta za bagíru, brácha s lopikem, my, nebo posádka a strejda vlastně náš, tak ten dělal manažera týmu. Jasně. No, takže to bylo takový, že si z nás dělal. Pak tam přijela ještě mamka s tetou, no, že se ten klan Valtru rozšířil. Ty, o to krásnější je to 14. místo, když to máte takhle fakt jako v komorním týmu, když to tak řeknu, že vás je fakt málo a nevěnujete se tomu celý rok, tak prostě to je úplně jako je super. Je to super, fakt jako ta atmosféra. Já jako samozřejmě měl jsem možnost nahlínout do jiných týmů. Koukal jsem, jo, tam fakt jde vidět, že to prostě práce, jako tvrdá práce, nic než jenom práce. My si tu dřinu dovedeme taky, ale samozřejmě se dokážeme i pobavit, takže občas, když jsme třeba byli někde na závodech, vzala se Bečka, jo, a třeba minulý rok v Polsku jsme právě proti Martinovi, tak jako jsme říkali, hele, tak jako je to nějaký takovej, je to taky ten moment, kdy se scházíme po té dlouhé době, jo, takovej ten, když to konečně můžeme užít, i kluci, jakože můžou zafandit, tak jsme třeba vzali Bečku v sobotu po závodě, respektive po sobotním etapě se vytáhla v Bečka, v neděli jsme ještě vyhráli a pak jsme to vyhráli celkově, takže my to fakt jako máme, snažíme si to jako fakt užít na maximum, vezme se maso, ugriluje se, posedí se, jo, i ti sponzoři za náma, jsem za to strašně rád, protože to je to takový, nechci, aby to ty lidi vnímali, nebo obecně sponzoři, jako že to nějaký, ale tady se dá nějaký budget a nazdar, tady dostaneš tričko, nálepku, ale v podstatě ty lidi za náma jezdí, jo, a v podstatě posedíme spolu, užijeme si to a myslím si, že o to potom je to krásnější, jakože to fakt jako prostě velký tým, jakože společný, že to není jako nějaký dálkový vztah. Jasný. Takže jo, myslím si, že to nastavení, které máme, je skvělý a dál bych to takhle chtěl jako udržet do budoucna. Super. Co fyzička? Lidi mají představu, jako že si za to sednou a jedou, tak to asi tak není, že jo? Protože já vím, když třeba s náma táta jezdil na nějaký akce, takže ráno běhal a takový. Jo, je to tak, jako to je právě to, co se snažím. Já milé rád vždycky ty lidi vezmu a někde svezu. Jo, fakt jako dělám to hrozně rád, protože chci, ne abych se jim jako nějakým způsobem pomstil, ale jde o to, že chci, aby pochopili, o čem ten sport je. Jo, že to je fakt dřina, že to je naříkání, že jsou situace, není to jenom o té fyzičce, ale i ta mentální, protože to je asi alfa, omega všeho, ta mentální příprava, takže respektive jsou věci, které se dají připravit, jakože si člověk řekne, že když je nějakým způsobem dole, tak se s proměnitím neposere a snaží se jako zůstat dál, ale jsou situace, na které se člověk jako nepřipraví a proto já se snažím těm lidem ukázat, že když máme třeba ježdění se sponzorama a někdo jako říká, no však to je jenom kroucení volantem, tak říkám, jo, přijďte. Přijďte, já vás někde vyklepu. A fakt jako jenom, jako aby to prostě poznali a pak, jako líbí se mi zase, že potom přijdou a řeknou, hele, jako klobouk dolů, prostě je to úplně o něčem jiným. Ono jako, já to vždycky říkám tak, říkám, jsou lidi, kteří nedokážou jet soustavně 200 km na dálnici a během 4x si toho zastaví. Jsou lidi, kteří ujedou 1000 km, až by museli zastavit, samozřejmě jako obrazně řečeno, ale spíš to beru tak, že ty rány, no, to je to nejhorší, jo, to v podstatě, já jsem tam měl moment, kdy jsem normálně ztratil vidění na nějaký jako, jako těch momentů bylo víc, ale v podstatě je to taková rána, kdy to člověka normálně vypne, mu tak problikne, teď jsem tak jako blikal a snažil jsem se jako nahodit, jak když člověk startuje auto, tak jsem se snažil nějakým způsobem nahodit a je to šílený. Já to třeba vysvětluji jako lidem tak, říkám, vemte si helmu, asi vezmu baseballku, 1000x vás po ní vezmu. Jo, vší silou, vší ranou a prostě zkuste si to. Jo, samozřejmě někdo by mohl rozporovat, ale jsou to jako kolikrát fakt velký rány, ještě když se jezdí třeba v těch horách, v těch řečištích, jo, to jsou takzvaný shaker, když se prostě třepe celý auto s váma, se to takhle mele, dostáváte rány prostě a teď prostě musíte jet. Není to, jestli člověk zastaví, vydechá se, ale musíte prostě jet.
A to ještě vlastně u toho Iveka, ty máš tu nápravu před sebou a táta, jak jezdí v té Tatře, tak tam to musí být ještě jako větší masakr. Zase tam je výhoda u té Tatry. Právě ta Tatra je skvělá v těchto momentech, v těch rozbíječkách. Fakt. Ona jak má nezávislý zavěšení, tak ona jo, v podstatě, ono to funguje jak pavouk. Jo, že já u toho Iveka, samozřejmě už i ty Iveka jsou dneska někde jinde, jo, nebo já budu mluvit o Iveku, samozřejmě jsou jiné auta, ale jsou i taky někde jinde. Jo. Musím říct, že my jsme třeba měli jsme to srovnání, když jsem si třeba sel do Tatry, do Iveka a v některých těch rozběčích, když jsem si řekl, tyva, tam je ta Tatra mi natře, to bude pohodlnější, tak třeba to Iveko bylo. Ale zas pak byly prostě věci, které já bych nemohl letět, jako musel jsem jít krokem, hledat si přesně stopu, jo, abych to auto nerozbil a vím, že táta by tam takhle letěla rovně a nic, ani nic nepocítí. Jo, takže ono jako záleží, jo. Každý to auto má svoje pro a proti. Jasně. Jak jsem říkal, ta výhoda asi toho Iveka nejčí v těch dunách, jo, protože kluci mají třeba automan, máme ještě manuál, ale je tam jako obrovská výhoda té stability, zatímco ta Tatra je tam taková, je nechci říct, že vratká, to ne, ale houpaná, ale je taková houpaná, no, ale zase prostě v těch rozbíječkách to jako to auto nikdo nechytne, jo, to on si takhle směrem si takhle nastaví cestu a takhle jdou rovně. Já tam budu takhle klíčkovat a přemýšlet, abych to auto moc nedal bídu, protože v ten moment se mi nic stát nemusí, ale druhý den nebo třetí den se to potom ozve, jo, nějaký proser. Já vím, že letos měl vlastně táta problém nějaký s řízením, že docela dost dlouho, než jo, se trápili, to odstranilo. Trápili se tam s tím, no, musím říct, taky dlouho. No. Několikrát jsme ho potkali, buď před startem, jo, nebo během etapy, jo, jsme ho potkali. No, tak to je prostě, jako ta dakarská etapa teďko, co byla vlastně v tom Empty Quarter, tam vlastně si myslím, že asi spousta lidí jakoby to vlastně zakufrovalo, že jo, a že to tam fakt bylo jakoby věc, ale vy jste vlastně, když jsme byli na tom, jak byl ten rest day, tak vy už jste byli vlastně dojetý a ještě spousta lidí dojíždělo, takže vám se to podařilo nějak projet ve finále asi dobře, ne? Já přemýšlím, kolik bylo kamionů, asi 60-70 kamionů, samozřejmě některý jsou ty asistence, ale jako když vezmu to, že tu etapu dělalo jenom 8 kamionů z toho zbytku, tak už to jenom vypovídá o tom, že prostě to bylo jako kluci, co tam jezdí těch Dakarů jako spoustu, tak říkají, hele, to byla asi nejnáročnější etapa, kterou jsem jako kdy jel. Jo, fakt to byl nátřes, ale mně se to zase líbilo. Jo. Tam byl vlastně podmínka to, že jsem první den musel, myslím, že do 4 hodin nebo do 16.30, že se muselo dojet do určitého bodu A. Ten my jsme bohužel nesplnili, ale protože jsme zůstali vlastně v těch dunách, jo, fakt já jsem ty duny viděl poprvé, byl jsem poprvé, jako viděl jsem duny, ale ne tak velký a rozhodně ne v kamionu. Jo, takže pro mě to i byla jako premiéra z kamiona v těch dunách, ale já jsem, jako, když jsem to viděl, jak jsem říkal, mám jako video, kde v podstatě mám onboard, kde přijíždím k tomu vrcholku, už se tam blížím a teď se to najednou celý otevře, celá ta scéna, jak když se člověk koukal na Pána prstenu a vidí tam ty obrovský, že, ty scenérie, to je co takového. To byste museli vypípat, kdybych tady řekl moji první reakci. Já, to prostě bylo, mám na tom videu jako vypípaný skválně, ale myslím, ten první den jsme nedojeli do toho bodu A, nestihli jsme to o nějakých 20 km, což si člověk řekne, že 20 km nic není, ale v těch dunách se jede průměrnou rychlostí třeba nějakých 40, ale tady se jelo třeba 20. Jo, ale tam fakt prostě, tam už byla úplná tma. A vždycky mi jako ti zkušení matadoři, jako byl třeba Pepi Kalina, vždycky mi říká, za žádnou cenu nejezdí ve tmě v Dunách. Jasný, no. Jo, a taky se to jako vymstilo ostatním, kteří my jsme zůstali stát. Jo, řekli jsme, hele, teď už jako nic nenaděláme, prostě přespíme do rána, jenom vynde slunko a hned jdem. No a právě ti, co jeli v té noci, tak jsme tam druhý den potkávali a stavili jsme je na kola, že jo. Prostě to je to nebezpečný, jo. A nemyslím si, že záleží na situaci, kdyby nám asi o něco šlo, tak asi bych jako jel taky, no, taky bych to risknul. Jo, ale teďka to nemělo cenu a my jsme se probudili potom ten druhý den a viděl jsem, že jsme na nějakým 100 něco, tam celkem, nevím, kolik tam bylo, 520 km se mi zdá, nějakých těch dunách. A takže jsem říkám nic. Ten den, jako ten druhý den jsem se tak jako zdravě nasral a prostě se řekl, tyjo, tak jako to, ani za žádnou cenu, jako takovou studu stejně neudělám. A fakt jsme do toho šlápli a musím říct, že jako mě to tak nějak, tady mě něco přeplo a normálně v ten druhý den jsme byli nějaký potom 260 km v těch dunách, fakt jsme jako na to šlápli, což pro kluky, který tam samozřejmě jezdí často, jak si řeknou, hele, to jako není nic neobvyklýho, ale pro nováčka, který tam byl úplně poprvé, tak si myslím, že to byl jako skvělý výkon. Ujeli jsme drtivou většinu kilometrů a stihli jsme teda ten bod A, ale dojeli jsme to nějakým způsobem a v podstatě mně se ta etapa hrozně líbila. Jako já teďka oni plánují, že ji zruší nebo že ji přesunou,
že to udělá jinak, že ji přesunou na rychlý pasáže, rychlý, kde se jako drží maximálka a neudělají 600, udělají třeba 1000 km, což mě se zase jako nelíbí. Já jsem říkal, že to jako mohli to nechat v těch Dunách, že si myslím, že to je jako super výzva, že ten Dakar dělá právě tím těžkým a hrozně se mi to na tom líbí. Ale udělal bych to třeba jinak to, že aby třeba všichni startovali stejně. Protože někteří třeba kamiony startovali o 3 hodiny nebo o 2 hodiny před náma. Což ten čas, který jako oni to, tak my jsme třeba mohli stihnout do toho prvního bodu. Jo. Jasně, protože ale, oni pak už prostě venějeli ještě za světla. Aha, ale jak se říká, po bitvě je každý generál, to je samý kdyby. Ale myslím si, že by to bylo jako fairovější, kdyby se prostě řekl, hele, tady má trasu kamion s autama třeba. Jo, nebo by se udělal prostě masivní start, což se jako je to náročný, ale bylo by to v nějakým jako rozpětí bylo by to jako narazy, třeba dejme tomu v rámci půl hodiny by se startovali všichni. Jo, a bylo by to prostě takový jako fairovější, no. Přesně jsme přijeli na první Dunu v tom Chrono, asi za, nevím, 5 kilometrů za startem a tam bylo popadené 6 kamionů. Popojeli jsme o kilometr dál a tam leželo dalších 7 kamionů. Jsem si říkal, tyjo, to asi nebude úplně sranda. A pak se dá právě stalo, že i ti zkušení matadoři, který třeba Martin van den Brink, jsem si ho nechal pustit před sebe, říkal jsem si nic, ale zkušený borec, si 10 Dakarů, nebo kolik, já nevím, kolik má, jako jezdí furt vepředu, říkám nic, pojedu za ním. A když jsem viděl, že i on se tam trápí, jak se tam převrátil, tak jsem říkal, tyjo, tak to asi bude něco fakt špatně, to asi nebude jen tak, jako jak se říká, jasný, že toto. Ale jinak jako, já bych to nechal, jako mě se to strašně líbilo, musím říct jako. Jo, tak já mám taky jako Duny v podstatě jako nejoblíbenější ježdění, že jo, prostě jasný, Duny jezdit po tmě a Duny jezdit v poledne, kdy není lom světla, tak je to prostě sázka na loterie, protože ty prostě to vidíš placatý a najednou se to někam zhoupne, že jo, takže to je jasný. Takhle jsem si odvařil zápěstí, no. Přesně jsme jeli v to pravý poledne, jeli jsme špali a člověk vlastně vidí jenom nějakou žlutou barvu a jak říkáš, nevidí žádný stín, nevidí nic. Teď jsme jeli a najednou, si jsme spadli třeba fakt tak o dva metry dolů a teď jako mi volant mi vzal ruku, takže samozřejmě já jsem potom jsem řídil tak, že jsem řídil levou, řadil jsem levou a vlastně fakt jsem tomu se nějakým způsobem tam, kluci ti na mě koukali, jestli ty já chci zastavit se, říkám, no tak tady nezastavím, prostě jedem, to prostě, jako i kdyby to bylo zlomený, říkám, prostě jedeme dál, dojedem tam, pak se uvidí. No, přes to poledne je to peklo. Mně se stalo v Libii, že jsem byl se skupinou, jeli jsme tam s Arabama, říkám mu, ale přes poledne normálně všichni, i ty Arabové, vždycky prostě v 11:30 to zamáznu a do jedný se nejezdí, že? Aby to prostě dělalo aspoň nějaký stín. A ten to říkal, že to není problém. Tak já říkám, dobrý, tak jedem. A najednou ty lidi začali, hele, nám jako špatně očelka normálně, jak vlastně by měli mořskou nemoc, protože vlastně ztratíš pojem. Jo, a vlastně začali zvracet, tak jsme stejně museli normálně zastavit, protože prostě to nebyli schopní dát, jak ztratíš prostě pojem o tom terénu, teď to s tebou houpe ze strany na stranu a ty vlastně nevíš, co se děje, takže říkám, jako přes poledne, peklo a v noci to je úplně, že? Protože to prostě jak nevidíš, tak to je prostě, nevíš kam to pošleš a jak to dopadne. A to je to, co jsem říkal, jako o tom prostředí, jo. Oni tím, že tam žijou, tak oni jsou tam schopni vyjet z oktávku, jo, na to, kam my jsme špali těma kamionem, tak oni jsou fakt vyjet schopni oktávku a fakt se to stalo. Jo, viděl jsem to, říkám, to není možný, prostě to jako si dělají prdel nebo co. Jo. Se říká, tam musí dostat někde z druhé strany, a z druhé strany to bylo ještě horší. Říkám, tyjo, to není prostě možný, jo. Ale oni jak jsou v tom naučení, žijou v tom, tak pro ně to je snadný, jako kdybych je tady vzal do bláta, tak si s nima taky vytřu zadek. Jo, v podstatě to samý, jo, oni by neuměli jezdit v tomhle zase, jo, takže je taky, každý máme něco, ale proto říkám, jo, že jak jsem říkal, že tady ty podmínky na ten Dakar se už prostě nedají. Jo, to člověk fakt musí do toho tepla odletět si tam, půjčit si tam nějaký auto, zatrénovat si, nebo když tam má své závodní auto, je to jenom ty týmy, když tam je to super, jo. Ale tady se člověk naučí na takovou tu dřinu, tu fyzičku, jo, taky ty věci, jo, kdy v podstatě to tady jsme schopni jak se natrénovat, ale ty podmínky tam, kde se jezdí, to jak to ne. Jasný, jo. Jak jste tam vlastně přespávali v tom empty quarter, tak jste měli nějaký zásoby sebou, nebo no, vůbec? Pár oříšků, nějaký pití, ale to jako ve finále za druhý den jsem byl dehydratovaný úplně. Já jsem třeba byl schopný za tu etapu vypít třeba 6-7 litrů vody, jo, za těch pár hodin, jako 6-7 litrů vody úplně s přehledem. A tam já vím, že v tom jednom momentu, už jsem potom, když jsme neměli jídlo, ve finále vody už jsme jaký neměli moc, už jsem dojížděl, už jsem normálně vypadl z toho auta, no to byl takový jako checkpoint, kde jsme museli zastavit. Tak ti doktoři, když mě viděli, jak mě normálně vytahovali z auta, dávali mi tam nějakou glukózu, nebo nějaký prostě nějaký jasno. Takový, to bylo takový, to vytáhl někde z baťů, taky jak kdyby, bylo to jak kdyby jam, co si člověk jako maže na chleba, ale prostě bylo to něco. Dal jsem si to, vypil jsem, já nevím, si třeba 0,5 litru vody hned během minuty, no to vypil, chvilku jsem poseděl a pak jsme jeli dál, no. Jasně. Že jako,
Že jako, no, to asi ten nejdatrační rostok a tohle to je asi dobrý mít sebou, no. Je to super, ví, že... ale samozřejmě oni, jako, oni nám třeba dávají svačiny sebou, jo, ale to jsou oříšky, bramburky, jasný, maximálně nějaký rozteklý muffin nebo to, ale jako většinou zásoby jsme si jako měli, nebo ne, že měli, oni teda říkají, jako, že by to mělo stačit na ten den, ale pak samozřejmě my jsme, nebo já jsem si to neuvědomil, tak jsem si říkal, protože jsem si sežil toho bodu A dojedem, kde už čekali jako, vím, že tam kluci vařili konzervy, že dostali nějaký konzervy, rozdali oheň, nebo rozjali si oheň a šli si vařit, takže s tím jsem nějak počítal, říkám, ale v klidu se najíma, druhý den to dojedem. No ale to samozřejmě tak nebylo a takže my jsme jako, nebo já jsem byl nepřipravený, jako měli jsme spacák třeba, to jsme si sebou vezli, jo, ale ve finále moc jako dalšího jsme neměli, takže Raďa ten spal, ten si otevřel bočnici a spal na blatníku, nebo na tom, to je jaký zpevněný. Takže ten spal tam, my jsme s Jarem jsme spali pod kamionem. Vás to stejně člověk nespí, jo, protože to je takový, furt nad tím přemýšlí, takže spánku dohromady bylo možná hodinu a půl, jo, takže taky takový, kdy člověk neví, že jo, neví, co bude. Ale bylo to ještě, vzpomněl jsem si na tebe v tu chvíli, protože jsme zastavili veko, že jo, teď rozpálený motor a jo, říká, lehnem si tady, teď bude teplo. A pamatuju si, jak jsme vždycky v Mongolsku říkali, nebo jak mi z Mongolsku říká, hlavně si nelehejte pod motor, jak se tam schránějou ty potvůrky veškeré. Jasně, protože to jde za teplo. No, že to jde za teplo, no, taky jsme ráno otevřeli s tam a to se to takhle takhle rozplodilo. Jo. Vlastně. Tohle úplně není nic pro mě. Nebo nic pro mě, já teda se bojím hadu, takže jako. Já když jsem to potom viděl, jak se tam odplazil, říkám, páne bože. No, tak to člověk sbírá zkušenosti. No, my jsme taky jakoby tam, vlastně jak jsme tam přijeli, tak jsme měli objednaný auta, že jo, 4x4. No a zjistili jsme, že vlastně jsme dostali na dokolky. A vlastně jeli jsme, já myslím, že to byla třetí etapa za tím rezdem, tak byla vlastně jakoby písek. No a ve finále jsme to tam prostě projeli s těma zadokolkama. Je to prostě člověk, že prostě jak má zkušenosti, ví už jak je, tak jsem to prostě těm klukům najížděl, říkám, jeďte prostě v té mý stopě a vlastně dali se to, jsme to i s těma zadokolkama, no, takže je to tak přesně o tom, že člověk prostě... Vlastně, ale musí to znát. Musí, jo, člověk znát, no. Musí to znát, jo, my jsme ve finále, nám našlo do fukování, takže my jsme měli furt stejný tlak, takže tam i jako člověk s tímhle si musí hrát, protože my jsme třeba vyjeli Dunoviště, byli jsme na Dunoviště, pak si jeli se tím solisky, no, tam se to prostě musí nafoukat, jo, celé, což my jsme nemohli, protože jsme furt měli vylízat a hlavně ty soliska byly napitel v tom, že třeba člověk jel, nebo jeli jsme a teď jsme cítili, jak se to prostě propadá. A teď si jako, tyjo, co teď bude, že? Tak teď jsem tam něco házel, stane něco kovat, to furt to nejel, říkám, tyjo. A vím, že kluci mě předtím varovali, říkají, hele, tam můžeš jako skončit na dobro, na to si dávej bacha. No, takže tam jako, to bylo taky sranda, no. Ale jako dá se to, jo, ve finále takhle, člověk to vyjede s čímkoliv. Jo, ale musí znát, musí vidět, jak si to najíždět, nemůže prostě nějakým způsobem blbnout, riskovat, protože musím se na to, že má přesně třeba jenom zadokolku. Jo, nebo my, když jsme jeli tím soliskem a měli jsme tam nafoukaný 1,5 vzadu, tak jsem říkal, tyjo, tak prostě tady žádný jako prostě smrkání, no, tady jsem jako navolil směr, ale jsem ještě jasně pomalu, abych jako to náhodou v té rychlosti nevyzvu někde, nebo se něco nestalo. Takže jako dá se všechno, to je to, co říkám. Když tomu člověk žije, dá se to. Ve finále s tou zadokolkou, kdybys tady dostal nějakou blátivou tu, jak to taky vyjedeš. Jasný. Taky on sice asi občas půjdeš přes bolest, ale dáš to. No, já vlastně musím říct vlastně i, co bychom vlastně jeli jako diváci, že jo? Takže i z tohohle pohledu je to náročný, protože když vlastně chceš vidět něco, tak prostě ráno v 5 se stává. Jo, aby vlastně člověk stihnul na té trati vlastně ty závody, je závodníky, aby stihnul někde nějaký start, dojet do cílu, takže je to taky takový prostě jako maraton, jo, že lidi mají představu, že hurá, pojedeme na celý Dakar, říkám, ale to jako prostě nevydržíte, že jo. Jako mají to lidi třeba spojený s tím, jako vím, že do Ameriky jako jezdili, takže měli třeba část kulturu, část závody, část památky, část závody, jo, že to mě nějaké rozfázo, jo, že třeba jednou, dvakrát byli jako v tom depu, pak třeba spojili v nějakých hotelech, jo, snídali všechno, pak si popojili někde nějaký pamat, pak zase je potkali, takže jako dá se to. Ta Saudská Arábie tím, že se nějakým způsobem otevírá teďka, nebo vnímám to, že potřeba poslední 3 roky se tam dělá, no, hodně jako reklama Visit Saudi nebo něco takového, že to všude běží, takže ona se samozřejmě jako snaží otevírat a už tam začínají i takový jako cestovky, že v podstatě člověk to může pojmout jako výlet, neuvidí, nebude každý den jezdit jenom po těch závodech, ale bude to mít spojený přesně s nějakou kulturou, s nějakým poznáváním. A takže to asi na každého zvážil, mě tohle nebaví. A upřímně, v podstatě my jsme tam, přijel tam za náma vlastně Aleš jako kamarád a zároveň náš jako partner, tak tomu jsme říkali, hele, tady máš stan, tady si lehni na zem,
ty máš stan, vždycky jsme přijeli, tak kluci si z něho dělali srandu, říká, ty máš vysavač, dělej, běž vysát kabinu, vyfouká všechno. Tak ten si z toho dělali srandu, říká, že tohle si uvidí na videu jeho manželka, tak má doma pruser, protože doma nevysává. No, takže záleží, jak to každý pojme, no. No, že si chce někdo jako takovej ten punk, jak my tomu říkáme, tak samozřejmě půjčit auto a je po závodech a nevšimat si všude, nebo nevšimat si ničeho kolem. Pokud to člověk chce mít jako takový víc pohodovější, tak samozřejmě. My jsme vlastně udělali jednu zastávku v té Alule, co opravdu stálo za to jakoby vidět. A jinak opravdu to bylo každý den, prostě večer se přijelo, ráno se brzo vstávalo, že jo. Ale ty lidi z toho byli nadšený a myslím si, že prostě zážitek vidět to na vlastní oči, to nic nenahradí, no, že to je prostě já to pecka. Já to vzpomínám jako malej, když se si tenkrát jsem třeba vlezl k Láďovi Fajtlovi do auta, do kamionu, jo, nebo Martin Macích starší, když ještě řídil, jo, tak si pamatuju, bude to prostě obrovský zážitek, jo, takže věřím, že pro lidi, kteří mají lásku k tomu motorsportu nebo obecně tady k tomu závodu a vidí to na vlastní oči, tak to je prostě neuvěřitelný. Jako já jsem na to koukal, byť jsem, nebo nechci říct, jsem to měl doma, jako táta tím, že už závodil, tak jsem to jasný. Viděl, ale i tak, když to prostě člověk vidí jen tak vždycky kouká úplně jiným očima. No to určitě, no. Tam ještě vlastně teda z pohledu otázka na tebe, toho diváka, tak ty dostaneš nějakou mapu, jako kde jsou ty body, kde se můžeš koukat? Ne, nedostaneš nic, protože vlastně oni, aby ty týmy nemohli fixlovat, tak vlastně nikdo neví trať dopředu na druhý den. Je to hlavně ale kvůli bezpečnosti, jo. Jo, protože nám tam jednu etapu zrušili. Já myslím, že to byla čtvrtá etapa, nebo pátá, teď nevím. Čtvrtá nebo pátá etapa, kdy nám normálně kus zkrátili asi 80 km kvůli tomu, že my jsme jeli z hor a jeli jsme do dun, nebo ne z hor, tam byly, to byly jaký, no plani, no, pisty, a jeli se do dun a normálně to řekli, že to ruší, protože je tam moc diváků a oni normálně udělali ještě to, že v podstatě tak, jak jsou ty duny rozlehlý, tak oni udělali, že udělali koridor a v podstatě vedli vás tím směrem, kam chtěli, abyste jeli. Že jste nemohli, protože tam byly normálně stály takhle štrudli lidi, jak to člověk vidí třeba na VRCčku nebo někde, jo, tam to, tak oni normálně takhle navedli prostě štrudlu a vedli ty závodníky tam, kam neměli. Jo, nebo ne, že neměli, ale kde to třeba bylo nebezpečné, protože samozřejmě chtějí vidět ten extrém. Já bych na jejich místě, jak to asi udělám, nebo ne, že neudělám to taky, ale samozřejmě je to nebezpečné a o to si právě myslím, že oni jako nechtějí ani, aby to ty lidi věděli, jo, protože pak samozřejmě oni se fakt nahrnou a stalo se mi, že jsme vyjížděli duny. To už bylo, myslím, že teďka přesně, která to byla. To bylo kolem Hailu, no, to byla nějaká 7. a 8. etapa, myslím. Jo, tam jsme na vás vlastně v dunách koukali. No. Kolem Hailu a ty lidi tam, prostě vlastně tam s náma závodili. Lidi tam s náma závodili. Jo, regulérně prostě, oni jako si vzali své auto a teď jeli vedle nás, jo, a teď já si říkám, teď jsem jel, jsem tak viděl pod sebe, říkám, tak co, když do něj řachnu, jak je mrtvý, že? No, jak jsem jako toho tak trošku vystrašil, že jsem to jako na něj, jak jsme byli v tom nákladu, tak jsem to na něj ještě tak trošku to. To je ten normálně odpálil někam bokem, protože když viděl, jak to na něj padá, tak to. Ale je to nebezpečný, fakt jako nedá se to. Když jsou tam fanoušci, kteří postaví nahoru, fandí a to, a pak jsou fanoušci, přesně jako pár let zpátky byl ten Ital, který vlastně Aleš měl nahoru, který si prostě léne po dunu, protože si chce natočit kamion. Tak to ty lidi musí prostě vědět, že v těch dunách musí být prostě vidět, že jo. Musíš být vidět, jako hlavně musíš přemýšlet, jo. No. Jo, to, že si lehneš po dunu a že ti to tak přeskočí, že si ho natočí. Jo, to je prostě pro mě nesmysl, tím blbec. No. Jako, no. Jako nechci říkat dobře mu tak, nepřejmě nikomu špatného, ale ve finále mohl si za to sám. No, tak to určitě, no. Jo, tak v těch dunách je to vždycky i divácky nejzajímavější, že jo, když člověk prostě vidí, jak každý si hledá tu svoji stopu a teď prostě, jak to nevychází, jak se tam trápí, tak to je zajímavý, ale je to přesně o tom, když už tam člověk je, tak stát, tak aby byl prostě vidět a stát někde na nějakém horizontu, kde ví, že ty auta prostě nepojedou, že to tam je prostě třeba příklý, nebo je to tam moc přesypaný. Jo, a určitě prostě stát tak, aby prostě na něj ty auta neskočily a nekomplikovali jim život. No. Je to tak, já jsem takhle málem zabil teďka chlapa na Dakaru, jo, protože jsme taky vyjížděli a my máme vlastně Sentinel v kamionu a v momentě, když někdo stojí nebo nějaký nes, tak nám to začne pípat, jo, že nějaké blízkosti, jo, z závodníku, no, přesně jasný. Tak, jo, že mají to každý závodní auto, nebo motorka, bugina, čtyřkolka, A vlastně nám to potom začne hlásit, že v nějakém rádiusu je prostě je tady někdo tady stojí. Takže člověk zpozorní a ví, že si má dávat bacha. Jo, ale byly situace, které byly nepřehlené, že prostě takhle člověk plaval, teď ty koryta, že ho tam nějak kroužil, aby to vyjel vůbec toho. Jo, teď přeskočí dunu, padne, teď vidí pod sebou ležící kamen, to jak musí rychle stočit něco, jako ty těchto to. A měli jsme nějaký moment, kdy jsme se šplhali, já už jsem ztrácel výkon, potřebovali jsme se přehopnout za dunu.
Jenže jsem věděl, že pokud zabrzdím, tak tu dunu, která byla prostě takhle ze šikma, tak jsem musel jako celoustřovávat, což jako je nebezpečné, no. To jako to se nedá, prostě to člověk musí jít za hranu, přesně jsou ty momenty, kdy ví, že tu dunu přeskočí, dostane ránu jako blázen, ale prostě musí, jo, protože víc nebezpečnější bylo tam zůstat viset, no, určitě, a teď no, nějakým způsobem to je... jako to zcouvávat, no. Dolů, jo, to je prostě napitel. No a právě byl ten jeden moment, kdy my jsme jako tam vyjeli, už jsme si byli, že jsem ztrácel výko, už mi chybilo kousíček, říkám nic, prostě to přeskočí, jak jsem říkám, držte se. Přeskočil, jak jsem přeskočil dunu, jak ten pohled padá, že to není, že člověk furt vidí takhle kolem sebe, jak ten člověk padá, tak najednou vidím chlapa. Takhle byl můj nárazník, takhle byl jeho hlava. V podstatě ten nárazník takhle koukal před Kristem. On utíkal, jo, protože závodník, který tam zůstal, jo, akorát nám to pípalo, ale my nevíme, kde je. To jestli je vpravo, vlevo, vpředu, jasný, před náma, jo, to nevím. Už jsme prostě jeli, říkám nic, ale přeskočíme to tady, protože jinak tady zůstaneme. No a teď jsme přeskočili, jak jsem říkal, normálně takhle, už skončil nárazník, prostě v téhle blízkosti. A já v ten moment jsem normálně úplně zatrnul, si říkám, ty jo, a teď to má být jako prusa. A tam byl ještě takový, taky jaký koryto, že my jsme zůstali v něm takhle na výšku a nemohli jsme, takže jsem říkal, nic couvu, že vyjedem, tak jsem si couvul a nemohli jsme to, udělal jsem to asi 10krát. Říkám, no co teď, jo, teď prostě jako na, v podstatě já než to tam nakvaltu, jako kluci s automatama by to asi vyjeli, jo. Jasně. Ale já než v podstatě, než jsem tam třeba dal takovou rychlost, abych měl na sílu, tak jsem musel dát velkou řadu, ale to už jsem zase ztratil, jak kdyby ten moment, jak se přeřadí, jo. Se říká, no nic, no, tak to napadlo, nic, tak kluci tam tak stáli, říkám, no nic, no, tak se držte, no. Tak jsem tam dal zpátečku, jsem se rozjel, nic, tak jsem se zase rozjel dopředu, co nejvíc, dal jsem zpátečku, velkou řev, normálně jsem napálil plný plyn a takhle jsem skočil dozadu sem. Na zpátečku jsem tak skočil, teď jsme letěli, jsem tak koukal, jestli kam dopadneme, někam jsme dopadli. A teď ten člověk tak na nás ještě mával, že jsme blbci, říkám, ty vole, ty můžeš být rád, že jsi živý. No. Jo, ještě hlavně kvůli tomu, že oni mají přijít, a když se třeba stojí za dunou, tak se dělá to, že se vezme třeba rezerva, helma, cokoliv, jo. Dá se to na špičku té duny, no, aby šlo víc, že já když tam pojedu, tak si řeknu, a tam někdo je bacha. Vím, že on nic neudělal, on stál prostě za tím autem a tak se nějak kolem toho furt motal. Si říkám, ty máš štěstí, tyva, že jsi živý, jo, ještě nás tady budeš jako to. A tady těhle máme tu té mraky, to prostě, to si člověk neuvěděl. To je ta, i tam po té mentální stránce je to náročný v tomhle. Ještě si říkal, že vlastně nějak spolupracuješ s Polarisem. Tak nelákalo tě někdy to zkusit v Bugině, třeba Dakar, nebo? Ty brděl, jako asi nějaký větší závody, jo, to určitě, tak já jsem pro každou špatnost, takže, nebo ne špatnost, ale pro každý bláznoství, takže jo, jako já třeba s tím stranem jsem maximálně spokojený, protože samozřejmě to je nějaká, nechci říct válka, ale konkurenční boj Kenem Polaris, ten říká, že Kenem je lepší, ten říká, že Polaris je lepší. Já musím říct, že s tím Polarisem jsem maximálně spokojený. Tu obrovskou výhodu oproti Kenu vnímám jako na podvozku. Mm-hmm. Ten Polaris nese nesmysl. Jo, fakt, jako musím říct, oproti těm Buginám, který byli dřív, tak se to dneska posunou. Oni už to mají třeba dvoulitrovou atmosféru. Nějakých 235 koní. Mm. Nebo 230 koní, teď nevím. A je to, ten stroj dokáže fakt jako to normálně. To člověk fakt už jenom jako řídí, jakože, tak jak to ty lidi říkají, jakože takový to pohodlí. Jo, tak dneska už fakt ten stroj se takhle chová, strašně moc odpustí, je to má milion funkcí, jak přes nastavení, jo. Mám tam nějaký tlačítko červený, který když zmáčknu, tak mi najednou stůnu všechny čtyři tlumiče, jo, takže když si člověk řídí do díry, jo, teď víš, že aby to prostě neustal zbytek, že nám zmáčkne, stvrdne to, projede, jo, fakt jako musím říct, že já jsem s tím maximálně, s tím Razorem jsem spokojený a měl jsem právě tu možnost, že jsem se k tomu dostal závodit i vlastně po Česku a vážím si toho, protože to pro mě to je skvělý trénink a s tím strojem to je radost jezdit. V Dunách jsi s tím už někde byl nebo v nějakém písku? V Dunách jsem nebyl. Znovu s Buginou jsem jako byl jednou. Ne, to bylo na čtyřkolkách jsme byli v Dunách. Jo, ale tady jsem s tímhle byl, teda nebyl, ale lákal by mě to. Musím říct, že tam jako v těch Dunách, tam by to by bylo úplně o něčem jiným. V tom kamionu je to přece jenom takový, člověk furt hledá, jo, snaží se nějakým způsobem jako si najít cestu tady v podstatě člověk vidí, že tam musí jet a tam ve finále s tou Buginou vyjede, jo, protože ten Razor on fakt ještě jak je výkonej, dokáže velký věci, no. Musím říct, že fakt ta spolupráce mě hrozně baví, doufám, že bude jako pokračovat nadále, myslím si, že se nám daří. Za ty poslední 3 roky, co jezdíme vlastně pro Polaris ještě s Rozťouplným, tak se nám daří a myslím si, doufám, že by to mohlo pokračovat dál. Jo, a tak já musím říct, že za mě vlastně v Dunách asi Buginy jsou ne, jo, že
Já jsem jezdil vlastně kromě kamionů v Dunách s nákladákem, kromě nákladáků teda v Dunách vlastně s autama, že jo, s buginama, se čtyřkolkama, buginy jsou prostě nejvíc, no, protože já říkám, tam kam dojde velblou, tam dostaneš buginu, jo, to prostě je to tak, to je prostě jo, super, a fakt, no. A fakt jako i člověk to... je to poměr, jakoby váha výkon, že jo, tam prostě je to, tím je to prostě daný, no. Zase je pravda, že na tom Dakaru kolikrát si ty buginy nás zdržovaly, jo, v těch Dunách, protože oni samozřejmě jsou rychlejší na takových těch pasážích, kde já třeba než tam naskládám, tak oni tam mají jakoby tu rychlost, a pak, když už je člověk dožene, tak pak ve finále je to takový, že už spíš nás brzdí, jo. A teď oni se snaží udělat novinku na Dakaru, že v podstatě kamiony s buginama budou mít stejnou maximálku. Což není úplně dobře, protože za mě, teď to bylo tak, že ten kamion je přijel na tu maximálku, takže v podstatě, když byl rychlejší a ta bugina mu práší, a ještě do toho mu ho třeba nechtěla pustit, tak aspoň na té maximálce někde na té planině jsme ty bugina mohli přijet. Teď oni to chtějí vyrovnat. A teď přesně dojde k momentu, že pojedou všichni stejně rychle, budou vedle sebe a bude se to takhle stávat do jedné soutěže. No, a teď to jenom o tom, kdo uhne. No přesně. A já vím, že s tím kamionem neuhnu. No. Jo, takže to prostě to je, za mě to není úplně šťastné řešení, jestli to teda fakt jako bude, tak za mě není to úplně dobrý, doufám, že to změní. Ba naopak si myslím, že buď těm bugy nám snížit, nebo nám zvýšit rychlost. I když těch 140 jako u toho kamionu je takový, asi by se to dalo, ale už je to zase po tom, čím, je to hraniční. Jo, zatímco ta bugina, ta v podstatě stejně každý má restriktor, stejně každý to stáhne výkonově, takže myslím si, že jestli nepojedou 135, ale pojedou 130, tak už jako je to jedno. No, ale jde spíš o to, že já potom, abych je předjel, protože oni nám vlastně práší a tím, že oni jedou míň, oni jsou pomalejší, ale já na ně ztrácím kvůli tomu, že prostě za něma je kilometrová stěna kouřová a já nejsem schopný je předjet. Jo, protože pak riskuju to, že vlítnu do prachu a nevím, kam jedu. Jasně, jo. Takže je to takový... Má to svoje pro a proti. Ta bugina samozřejmě v těch Dunách, jako, to je bezkonkurenčně. To je mrštný, je to rychlý, je to lehonký. Jo, dá se s tím dělat jako velké věci. Zase ten kamion víc vydrží. No, jo, tam v podstatě já, když tam vlítnu do něčeho, tak vím, že z toho vylezu živej. Z té buginy je to takový, to jsou křehčí stroje. Dokonce jsme měli jako i takovou, že jsem se s jednou jako potkal letos na Dakaru. No, že jsem v podstatě, jsme vyjížděli Dunu, on už ztrácel výkon, jenže já jsem se v podstatě nemohl, on stál takhle a já jsem se nemohl přehoupnout přes Dunu, takhle jsem to brousil normálně a jak už jsem se k němu blížil, říkám, ty vole, tak to bude průser. Normálně, jak jsem se k němu blížil, tak jsem ho trefil a od něho jsem se odrazil, přehoupnul jsem tu Dunu konečně. Takže jsem mu jako chtěl jít potom poděkovat, říká se, radši za něm lozit nebudu, protože na tom zase bylo to v noci v Dunách. Jasný. Nějaká třetí etapa, takže zase to bylo, na těch zážitků je tam spousta. Jo, no, jestli už máte vlastně nějaký plány teda na příští rok? Plány jsou určitě, no, plánů je spoustu, ale otázka, jaká bude realita. Jasně. Protože, no, jak jsem tady zmiňoval, jo, záleží, no, jestli táta pojede on, jestli pojedeme my, tak pojedeme my. Jasně. Uvidíme samozřejmě takhle, záleží na sponzorech hodně, nebo sponzorech, partnerech, protože my to jako nedokážeme zafinancovat tady celý, takže my jsme říkali, že prostě buď, nebo já jsem tátu říkal, že buď prostě sežene sponzorský peníze, nebo nejedem. Jo, takže u nás jakoby to závisí na tomhle. Ale myslím si, že byli spokojení. Já teda doufám, nebo minimálně, co jsem se jako zbavil, tak jako vypadali spokojeně, říkají, že by chtěli do dalších let, takže jsem jako za to rád, že to, co děláme, nebo jak to děláme, že to není jen tak, ale má to nějaké své ovoce v tomhle, takže jako opravdu hodně si toho vážím, že s náma do toho jdou. Takže já doufám, že to samozřejmě klapne. Budeme dělat všechno pro to, aby to klaplo, aby jsme se tam už naposledy s tím Ivekem ukázali, protože jsme řekli, že pokud pojedeme Dakar, tak pojedeme s Ivekem, necháme ho tak, jak je, necháme tam manuální převodovku pořád, zachováme to auto tak, jak je, protože jako z nostalgie, jo, je to takový baví mě to s tím autem hodně. Myslím si, kdyby jako byl do budoucna, kdybych závěl, tak bych si budu těžko zvyknout na nějaký další, protože na tomhle se člověk naučil. A je to takový, můžeme hned vidět, že i Martin Macík jezdí furt s tím Frantou, s tou Liaskou, jo, taky furt jezdí, jo, takže myslím si, že moc dobře vím proč. A uvidíme. Jako, určitě bychom se chtěli zúčastnit, teďka nás čeká Biapolan na konci srpna, jo, takže tam určitě pojedeme. A Maroko je potom na podzim, ale to asi nedáme, i jako skrz časově. Tady to spíš nedáme a pak, když teda nějaký velký závod, tak Dakar. Určitě bychom chtěli, doufáme, že to vyjde, připravujeme se na to, takže si myslím, že bychom se tam měli ukázat.
pokud ne, tak určitě někdo z Valtru, z klanu Valtru tam bude. Jasný. Tak se budeme těšit, budeme vám držet palce, ať to vyjde. Děkujeme. Ještě se zeptám vlastně v návaznosti na tohleto, tak ty když už jsi jako Dakar jel, vlastně tenhle ten rok, tak musíš teď na nějakou kvalifikaci nebo už ne? Hodnotí se tam, vím, že motorkáři to tak mají, že se musí kvalifikovat. U nás v kamionech je to tak, že samozřejmě bylo by fajn, kdyby ten člověk nějakou zkušenost měl, ale vím, že jsou tam lidi, kteří prostě mají peníze, takhle tam dali peníze a řekli si, chci jet. Já jsem jako závod nějaký jezdil, hlavně ty evropský, ale tam i člověk potom vypisuje do toho formuláře, jako co jezdí, jo, co dokázal, takže tam já tím, že jsem měl jako z Česka zkušenosti, tak jsem tam vypisoval i tohle. Takže právě třeba buď s Polarisem, nebo my, co jsme měli dřív Walter Offroad tým, co bylo jako s Jeepem, co jsme jezdili, tak to jsem tam vypisoval, takže oni to jako brali, jako že jo, že ty zkušenosti tam jsou, že byť jako není to velký, jako velký závody, ale ty zkušenosti tam jsou, takže u nás problém nebyl. Otázka, jestli by se to mělo nějakým do budoucna jako nějakým způsobem řešit, protože za mě by to bylo fajn, protože kolikrát jsem si všiml, že na té trati ty lidi jako úplně neví, co mají dělat, a myslím si, že je to spíš jako ke škodě než k užitku, nebo jak pro něj, tak pro nás, jo, protože kolikrát zazmatkujou, udělají nějaký jako pohyb nebo nějaký pohyb jako s tím kamem, který jako jsme koukali, jako proč to dělá a tak, ale to je, to tady můžu mluvit, o čem chci, protože ten to je tak specifický, jo, ve finále já jsem nebyl v jeho kuži, když on zrovna to moment nějaký způsobem řešil. Já mám nějakou vizi, jak to projedu, on má nějakou vizi, jak to projedu, takže to záleží na každém zvlášť, ale myslím si, že by to bylo fajn. Jo, aspoň by se to jako vytříbilo a zůstali by tam fakti, který jako, který prostě dokážou jet. Ona mě jako myslela, jako jestli automaticky, když už jednou zjel Dakar, tak prostě se můžeš přihlásit bez nějaký dalšího. Jo, jo, u těch kamionů tak bude. Já vím, že ti motorkáři jako musí se kvalifikovat, jo, musí mít nějaký závody, ale u těch kamionů, jo, myslím si, že tam by s tím jako problém být neměl. Jo, kdyby se tam třeba něco stalo, nevím, jak by se na to koukali, ale myslím si, ta kategorie kamionů pro ně není, ona je to jako nejzajímavější divácky, ale pro ty organizátory si myslím, že je to spíš jako víc ke škodě, jo, protože oni s tím mají víc starostí, přece velký auta, velký přepravy, logistika, všechno. Takže jo. Pro ně jako snaží udělat kvalifikaci na motorky? Ne, oni pro ně snaží jako závodit třeba jenom s motorkama a s autama. Jasně, kubinama, jasně, jo, jasně. Nebo ty klasiky, jo. To je takový, no, každý má na to názor svůj, ale je to samozřejmě ten kamion tím, jak je velký, a hlavně to není jenom o tom kamionu jako závodním stroju, ale každý ten kamion má x asistenčních vozů, ty depa jsou prostě obrovský, a takže je to i logisticky náročný, jak jsem říkal. Ale myslím si, že tam jako problém by nebyl, pokud bychom se chtěli zúčastnit další rok, tak i kdyby jsme nic nejeli, tady nějaký menší závod, tak si myslím, že by jako bez problémů. Yes. Ještě jsem si vzpomněl, jste měl, nevím teď, v který etapě to bylo, takže byl nějak nemocnej. Tak to asi byla taky pořádně náročná etapa, ne? Nebo bylo pár to, etap teda. To si pamatuju, to musím poděkovat tady Náčovi hlavně, protože ten mi vytrhl ten sprdel s proměnutím. Protože ten fakt, já jsem tam horečky, jsem tam fakt tady 39 horečky, snažil jsem se nějakým způsobem dohromady. A právě jako moc se mi to nedařilo, takže jsem se, ráno jsem se porobil spocenej, slitej, takový, jak je přesně člověk, který je vláčnej, že takový. Snaží se nějak, jak jsem si tu kombinátu znavil, říkám, nic, už jsem tady, vlastně to, jako to fakt nebudu vzdávat. Ještě tím, že já jsem oficiální kardiak, nebo jsem pacient na kardiologii, tak jako ono samozřejmě, člověk myslel i na tohle, abych se přiznal, asi jsem neváhal, jo, že prostě se řekl, ale nic, jsem tady, jedu, jo, tady se prostě z ničeho jako nepodělám. Takže jsme jeli, takže co jsem se vypotil ráno nebo přes noc, tak jsem se šel dopotit do kamionu, vylezl jsem vláčný, že mě tam kolikrát musí s tam vytahovat. Strejda, ten mi tam potom připravoval, to když jste chtěli recept, tak ten mi tam připravoval za pomocí mé milé tetičky, tak mi tam připravoval takovej, já vlastně ani do dneška nevím, co to bylo. Ne, fakt, no, to byl takový lektvar, který, vím, že tam bylo mraky zázvoru, což je nic neobvyklýho, mraky kurkumy, nějaký mintový olejíček. Uh-huh. A já nevím, co ještě. Jo, fakt jako tam prostě tam tak podle mě, co bylo, tak to tam naházeli a řekli, tohle ti pomůže. Ale musím říct, že mi to pomohlo, pak ty jsi mi fakt jako pomohl obrovsky to. Musím říct, že ty léky mě dali dohromady. A bylo to vtipný, protože jsme se tak sedí v tom kamionu, já jsem byl tam jako tak fakt takový zlobený, kluci se tak na mě dívali. Jak za náma běžel, že jo, tak za náma zmával, říkám, tyhle,
říkám, Náča, hele, tak jestli nám někdo pomůže, jak to bude Náča, to chcete. To já si opamatuju z Mongolska, ten má vždycky takovouhle tašku s věcmi a léku a všeho možného. Přesně, přišel, nic neváhal, donesl z léky, pak ještě dal klukům vlastně taky, že jo? Jasně, no. Tak tam bylo jasný, že to od tebe no, jasný. Jo. No, takže to fakt jako velký díky, moc krát. A, v pohodě. A, no a... Polní meš vždycky funguje. Jo, ve finále dá se potom dokupy a potom jsem byl dobrý. No, taky, že jsem ještě potom jsem dojel po Dakaru, ale ono to spíš bylo i taková, jak dopadla ta únava za celou jasný, tu dobu, tak jasný. Potom jako to bylo jako víc, že jsem jako ještě se tak týden jsem ležel, ještě doma, ale a pak už dobrý, no, už jako v pohodě. Dalo se to úplně. Vypotil jsem se, zhubl jsem za ten Dakar asi 9 kg nebo kolik, takže no, tam jako, je to dost, no. Jasný. No a ty jsi tam teda chystal s nějakou partou? No tak my jsme letos jeli poprvé, jel nás vlastně 7 aut. Jak jsem říkal, překvapení bylo to, že jsme měli objednaný 4 kolky. A nakonec to byly zadokolky, protože tam bylo kouzelný slovíčko or similar, že já si teda myslím, že to bylo kvůli tomu, že jsme měli úplně nový auta, takže prostě někdo objednal a nekoukal na to. Ještě v té půjčovně nám tvrdili, jo, že to je 4 kolka, že tam bylo to on-road, off-road, ale to bylo jenom elektronické omezení pro kluzu. Díky tomu, že to byly velký V8 s velkým objem, tak i na tu zadokolku se to jakoby dalo dát. Teď už řešíme auta, takže kdo se chce přihlásit, tak opravdu jako za minutu 12, když jako každý přijde, že doledne je času dost, ale ty auta já vlastně objednávám už teď v srpnu, protože pak samozřejmě už není z čeho vybírat a hlavně to stojí před tím Dakarem úplně nesmysl. Že? Ne, jako to je pravda, to si lidi musí uvědomit, to, že v podstatě není to, že si člověk řekne, jedu na Dakar, jo, ale fakt musí počítat s tím, že na ten Dakar jede dalších x stovek tisíc lidí, jo, ať už fanoušku nebo závodníků. Ve finále to je ten bivak, ve kterým jsme byli, to mělo kilometr krát kilometr. Jo, takže to jako fakt, jako ty lidi si to musí uvědomit, jo, že v podstatě je potřeba to chystat dopředu. Ty to sami známe, Dakar je sice v lednu, ale my v podstatě přípravy už máme teďka. A jedu až vlastně do odjezdu techniky. Jo, takže doporučuji určitě, s Náčou jsem cestoval, musím doporučit, je s ním sranda, když se ještě opije, je s ním větší. Což tam v té Saudské sice teda moc nejde, to ale... Nehrozí, ne? Ale fakt doporučuji, určitě jeďte a myslím, že si to užijete i z pohledu hlavně diváka na Dakaru, tak i jako co se týká servisu od Náči. Jo, díky. No tak je to prostě, jak jsem říkal, vidět Dakar na vlastní oči je prostě něco, co si myslím, že je taky pro lidi, kteří to vnímají jako závod takový, který je jednou za rok a je to prostě něco jiného než klasický rally, že, nebo jiný závody, tak prostě je to takový splněný sen a je to prostě, když na to kouká člověk v televizi, tak je to fakt jako fajn, ale na vlastní oči je to prostě úplně něco jiného, ale je to i o tom, že za to zaplatí prostě tu daň, že opravdu se tam stává. Je to náročný taky časově, fyzicky, protože prostě, jestli chcete stíhat ten závod a teď jako prostě vy se teprve ráno... Kolik jste denně ujeli kilometrů? Jste taky měli stovky? Jo, určitě, stovky. Tak my jsme vlastně den dopředu jsme vlastně věděli orientačně asi, kde ta trať plus minus 50 kilometrů pojede, tak jsme se někam tím směrem přesunuli a prostě ráno, až když se to vlastně rozdělá, zjistili jsme, kde to je, tak jsme vlastně letěli tím směrem, aby jsme vlastně našli, my první den jsme vůbec vlastně měli jenom ten směr. Teď jsme stále všichni říkali, teď co budeme dělat, já říkám, ale tak prostě tady je mapa, tady je normální cesta, tady je takovej pruh, kde to podle mě pojede, tak se vydáme tímhle směrem, no a najednou jsme viděli už prostě, že jo, prach jak letí, říkám, ale tak je to vyřešený a najeli jsme přímo na tu trasu, no, takže pak už to bylo prostě, jakože všichni si mysleli, že to bude neřešitelný, tak řešitelný to je, ale je to o tom, že přesně ráno jsme brzo stávali a ve finále jsme zjistili vždycky nejlepší, jakoby vidět ten kus startu. Pak někde chytit prostě někde tu tráť na nějakém zajímavém místě, že jo. A když to vyjde, tak ještě jasně jde do toho cíle. No. Tam vlastně ta předposlední před tou Alulou, tak tam se vlastně auta dojížděly někdy od 4 hodin odpoledne do 11 do noci, že jo. Tak my jsme tam vlastně přímo u toho jako vytávořili, takže jsme to měli vlastně jako v přímém přenosu. Že jsme tam prostě seděli u ohýnku a koukali jsme prostě na to, že opravdu tam chudáci někdy dojížděli třeba ve 4:12, jo, tak to si myslím, že musel být. No, taky během toho Dakaru, jakých pár momentů. To byla zrovna i taková ta etapa vlastně, kdy všichni dojížděli prostě, že neměli kola, měli utržený, jo. Vlastně opět ten jel, že měl proražený kola, rozbitý okno, že jo. No ale teď si myslím, že... Tři gumy měl proražený. No. No myslím, že brach říkal, že dofukovali tři gumy. No. Nebo takhle, jednu dofukovali. Jedna to už se nedala a jedna byla úplně jako šarot, že už jeli po disku. A dojížděli tam prostě auta, který měli třeba utržený kolo, v
včetně vlastně jakoby nápravy a táhla jiná bugina za sebou, jo, nebo tam prostě spolujezdec visel z auta, aby vyvažoval, protože na jedné straně prostě měli utržený úplně přední kolo a proražený zadní kolo a jeli vlastně jenom po té pravé straně, jo. To prostě, jako tam to byl opravdu takovej dojezd, jako že jsme říkali, že to snad ani není možný, jo. Je to krásný sport. Když to tak říkáš, tak kurně, se mi to zase vrací ty vzpomínky. No, takže... Jel bych tam hned zase. A jo, jako ve finále, tak my jsme tam taky třeba v té poušti, Krištof Halovčiče, kdyby tady seděl vedle mě, tak se mu omluvím, protože zůstal tak vyset v dunách a teď my jsme ho chtěli pomoct, protože v podstatě mu to auto nejelo, říká, hele, já potřebuji tady vytáhnout tady na kopec a tam už potom dole za tím kopcem, jak se tam potom se skládal nebo sjížděl dolů, tak tam už mě čeká asistence, jo. Říkám, jo, hele, tak nenecháme tě tady, že jo, hlavně Krištof Halovčič, že obrovský jméno na Dakaru taky. Člověk, co dokázal spoustu, tak říká nic. Kluci byli jako, říkají, no nevím, dobře, to bylo fakt v takým korytu a jako bylo to nebezpečný, přes jako i pro nás, jo. Jsem říkal nic, ale zkusíme to, buď to vinda, nebo to nevinda, tak jsme ho vzali, tak jsme ho zákli, teď jsme se tak v tom korytu museli točit asi pětkrát, abych nabral nějakou rychlost, takže on tak za mnou jezdil na tom provázku. To bylo jako v písku. No, bylo to, takže v takovém tom zvonu klasicky. Jo, tak v tom klasicky přesně ten zvon, jak to, tak jsme se tam tak motali, tak jsme tak vyjížděli a pak už jsem viděl, že máme rychlost, říkám nic, jedem. Tak jsme jeli. A tam samozřejmě člověk musí obezřetně, protože já když v poslední chvíli zabral, tak to vytrhnu celý a nic tam nezůstane, že jo. Nebo zůstane tam jenom on, nebo možná jenom s tím volantem v ruce a s tím sedačkou na zemi. No tak jsme jeli a teď jsem viděl, že je furt za mnou, říkám dobrý, tak jsem viděl. Pak jsme tam projeli něco, já jsem ztratil zrcátko nebo něco, jak jsem prostě už ten přehled neměl, říkám nic. A tam byl takový vršek, prostě nějaký ostrý vršek té duny, říkám nic, tady musím opatrně, hlavně ať to neto. Tak jsme jeli, přehoupili jsme ten vršek my a jedeme dál, říkám, jo, gasy je za náma, tak dobrý, tak to řešit nebudeme. Přijeli jsme dolů, radě říká, máme ho za sebou, říkám, no, já si myslím, že jo, že je za náma, jako když jsem ho viděl naposledy, jak tam byl, říká, jo. On se potom tak jako odkolil to zrcátko, nebo jak se podíval, říká, ty on za náma není. Říkám, jak to, že ne? A my jsme mu normálně, jsme mu vytrhli kompletně celý přední náraz, ještě s něčím normálně se tak táhli za sebou a on tam zůstal někde chudák, tyho, jenom s tou půlkou toho auta, co mu zbylo to. Tak jsme říkali, že si pojedeme do Polska na závody, že nás tam zabije někde normálně, že to jako ne to, ale já jsem se potom všeho říkal, ale chtěl jsem ti pomoct, říkám, jako ve finále byl jediný, který zastavil. Jasně, jo. Jo, byť to dopadlo, jak to dopadlo, byl jediný, který zastavil a jako děkoval, říkal, že sice to dopadlo, jak to dopadlo, mu to potom jako pokračoval dál v závodě. Jo, ale vlastně to bylo, jak už jsme jenom viděli, jak ten blatník za náma vleje, jenom jak to tak skáče, od země jak vrchu, tak říkají, pane, pojď, velký, no. Tady těch případů je tam spoustu. Jasný, jo. Jo, tak jo, tak já moc děkuji, že jsi za náma dorazil. Já moc děkuji za pozvání. Mohli s tebou pokecat o Dakaru a trošku nadlídnout pod pokličku, jak se říká, budeme držet palce. Že se tam třeba všichni potkáme. No já se těším, že se tam snad potkáme příští rok. Pozdravuj tátu. Pro vás, co chcete jet, tak vás poprosím co nejdřív se přihlašte, protože opravdu je to potřeba řešit kvůli automa všemu dopředu. Nečekejte na poslední chvíli, protože pak už nebudeme moc co řešit. A my to vlastně 15. září uzavíráme. Je potřeba objednat přesně i do bivaku vlastně vstupenky na závěrečný ceremoniál, který tentokrát vlastně by měl být za Empty Quarter. Jo, ale v Šubajtách. No. Takže to si myslím, že možná taky bude zajímavý, když je otázka, jak to teda v tom Empty Quarter postaví. My jsme to jeli vlastně loni z Ománu, kde vlastně to Empty Quarter přechází až do Ománu, takže vlastně jsme ty duny jako jezdili s Toyotama, měli jsme Land Cruisery a jsou to opravdu jakoby zase úplně jiný duny přesně, než jsou třeba v Namíbi. Ten písek je jakoby, je teda v Maroku, je to hodně podobný Namíbi, no. Takový jemný písek, hodně ostrý hrany, vysoký vlastně jakoby duny, takže je to podobný a za mě to možná bude o to zajímavější, no. Otázka je, co tam vymyslí. Tak se těším, že se tam příští rok uvidíme a vy, co chcete vidět Dakar na vlastní oči, tak dejte vědět co nejdřív. Tak jo, ještě jednou díky a vidíme se u dalšího dílu. Taky.